každý určitě zná naší národní chloubu nejlepšího brankaře na světě Petra Čecha. Řekl jsem si, jestli amatér jako já má šanci mu vpálit gól. Tak jsem se rozhodl Petra Čecha vyzvat. Ten nabídku přijal. A tak započaly moje přípravy. Jedna branka, dvě kopačky, jeden míč a jedna střela. Stala se z toho parádní událost. Dokonce i média to s Petrem řešili. Vzhledem k tomu, že to byli Francouzi, jsem jim nerozuměl ani slovo, ale podle mě říkali něco takového. Jako on ten Nike není žádný maslo, jo. Podle mě byste si měl dát majzla, protože jako on je celkem drak. Je vám to jasný? Tak samozřejmě jako já si dám pozor, aby v tom fotbalu bylo prostě to srdíčko, abych do toho dal všechno, ale jako zas tak velký nervy z toho nemám, protože když se podíváte na ty jeho videa, to takový šaškování prostě. Můj trénink byl přísný. Pořádné roztažení, doplnění energie v podobě vysokoenergetické stravy. Důležité bylo i doplnit tekutiny. Kámo, ty hlavně musíš být v klidu, jak tě zesměšní před celým národem, jako to nejde. To je vaj. Jako koukáš na toho Hajka? To je drak. Celá tato událost probíhala při příležitosti fotbalové školy Petra Čecha, která se konala letos na Strahově v Praze. A konat se bude i příští roky. K souboji se ještě dostaneme, ale teď necháme hochy se pěkně roztrénovat a jdeme na rozhovor s prvním vítězem soutěže Tutovka, který vyhrál právě týden fotbalové školy Petra Čecha. Jak se to máš, jak probíhá škola? Výborný. Co říkáš na to vidět Petra Čecha osobně? Paráda. Kolikrát se poštěstí. To jo, no. Ale představ si, že za 5 let se bude totální mezinárodní hvězda a ty jsi na svých začátcích. Co bys řekl? Že děkuju všem, co mi posílali hlasy a podpořili mě v tomhle. A tobě musím poděkovat, protože přes tvoje video jsem Dreamcatcher objevil. Tak to si udělal strašnou radost. To jsem rád, že vidím, že to má konečně nějaký skutečný význam. Určitě sleduju všechny videa. Tak to je fajn. Tak jo, já ti přeju, co to tady užiješ a díky. A se naučíš co nejvíc. A je to tady, souboj. Diváci jsou v totálním napětí, odpočítávají se poslední vteřiny. A je to tady, ano, on vystřelí a střílí. A je tam gól, no to je parádní, ano, neuvěřitelná, neopakovatelná událost. Petr Čech dostal góla, dobře, přiznávám, trochu jsem Péťu překecal, aby míč pustil, abych na to pak mohl balit baby, no, dobře. Ve videu ještě uvidíte, jak funguje helma Petra Čecha a jeho legendární výkopy. Dáme si s ním i krátký rozhovor, takže zůstaňte s námi. A na řadě máme dalšího výherce Tutovky. Ty jsi to měl takový krušný s tím hlasováním, jak to tam vlastně bylo? No tak, když jsem se tam přihlásil, tak ono to se hlasovalo dlouho a bylo to pořád, se to pořád měnilo a potom já jsem odjížděl na poslední dva dny, takže jsem nemohl hlasovat, byl jsem v Německu, takže jsem se o to docela bál a nakonec kamarádi pomáhali, ale skončilo to dva hlasy a potom ta redakce rozhodla, že vlastně tam pojedu, a i když jsem třetí. Udělali výjimku, že to bylo dva hlasy a... To je krásné gesto, že jo? No, já jsem hroznou radost, tak děkuju. To by si pak zazlíval, že jsi jel do Německa, viď, a tady ti utekla mezinárodní hvězda. Jaký z toho máš pocit? Tak je to super, když to tady vidím, je tady plno konkurence, získám zkušenosti a hlavně tady bude sranda, je to výborný. Škola Petra Čecha je výborná záležitost a já si tu užil i těch pár chvil, který jsem tu strávil. Boží byl i francouzský trenér, který sice neuměl česky, ale předváděl boží grimasy. Dobrý den, zde máme mezinárodní brankařskou elitu, urugvajskou brankařku, jak se jmenuješ? Shanghai Guahua. Guahua. Nyní tady máme na hlavě helmu Petra Čecha. Máme vědecky prokázáno, že helma Petra Čecha má zlepšené chytací schopnosti a nyní se podíváme na záběr. Guahua bude chytat bez helmy a pak s helmou. Který odpálí přímo dřevno. Další adres. Ano, je to jasné. Neuvěřitelná střela. A nyní? Výborný zákrok, ano.
Ty už znáš Dreamcatcher, že jo, tady o tom nebudu vést dlouhé věty. Je to o plnění snu a já jsem se tě chtěl zeptat, mě by se hodně splnil sen, kdyby si vzal tenhle míč, podepsal ho svým podpisem a ty máš takový ty dobrý pořádný kopie a překopnul ho tamhle úplně přes to hřiště a já tam budu připravený a vezmu se ho a odnesu se ho domů. Šlo by to? Šlo by to. Určitě? Jo. Jako vážně? Jo. Takže já si jdu chytit svůj vysněný míč od Petra Čecha a vyběžte chytat své sny na www.dreamcatcher.cz. Loučí se s vámi Ike Murčeky.